Dobrý večer, podvečer po akademické čtvrthodince. Vás vítám na dalším setkání po minulém setkání na téma událostí roku 68 v Československu. Se dneska setkáváme na tématem umění, společnost a radikální imaginace pod patronátem Ekumenické akademie, jeho projektu Škola alternativ, finančně podporované nadací Rosa Luxemburg. Já na úvod řeknu možná pár slov, které nemusí úplně konkrétně souviset s tím, co přijde potom, ale možná poskytnu jakousi platformu pro to. Scházíme se v situaci, kdy se civilizace stala globální a lidé a společnosti navzájem propojení a na sobě závislí, což vytváří na jednu stranu nové příležitosti, například možnosti solidarity neohraničené národy a státy. Zároveň však v době neospravedlnitelné akumulace moci, úpadku demokracie, narůstajících nerovností. V situaci lidské civilizace, která neohrožuje jenom vnější přírodu, ale tou celkovou proměnou podmínek života na Zemi a mocí technologie, důsledků i sama sebe. Ve světě, kde jsou lidé redukováni často na pouhé, odličtěné ekonomické jednotky. Vzhledem k dnešnímu tématu se s našimi hosty otevírá řada otázek, třeba jakou roli má v tomto světě umění, nakolik je něčím natolik lidským, co člověk potřebuje k životu, něčím každodenním, jaký má vztah k kritickému myšlení, co může poskytnout pro nějaké progresivní změny, emancipaci, svobodu, spravedlnost. V anotaci toho tématu jsem s vámi vypíchl imaginaci jako lidskou schopnost vidět věci jinak, neboli slovy Cornelia Castoriadise, schopnost poskytnout nové odpovědi ve stejných situacích nebo vytvářet nové situace, přesahovat dané. Tak nechtě i to dnešní setkání této uchopenou situací. Slovo bych už předal našim hostům, kterými jsou jednak Pavel Sterec, umělec, kurátor, který v současnosti vede ateliér Intermedii na brněnské FABU. Ale před ním by začal Ivan Budaj, divadelní režisér, v současnosti umělecký vedoucí brněnského divadla. Tak dobrý večer, já vás tady vítám. Já když jsem vlastně dostal tady nabídku přednést nějaký svůj příspěvek, tak jsem vlastně uvažoval, že jak k tomu přistoupit a já bych jenom doplnil, že kromě toho, že jsem současným uměleckým šéfem Hadivadla, tak jsem ještě studentem doktorského studia na JAMU na oboru scénická umění. A vlastně kromě jakože své praktické tvorby se vlastně pokouším zabývat se uměním i z teoretického nebo takového jako pokusně vědeckého nebo spekulativně vědeckého hlediska. Vlastně tak jsem si říkal, že nějak shodou okolností termín té dnešní prezentace se docela kryl s termínem mé prezentace na našem doktorském semináři, tak mi přišlo být vlastně nějak jako nejpřirozenější a mluvit o tom, čím se chci zabývat ve své disertaci a
k čemu jsem zatím nějak dospěl, protože si myslím, že by to mohlo právě konvenovat nebo nějak jako souviset se zacílením tohto cyklu. Já jsem právě, já tady mám právě vycištěný ten svůj doktorantský referát a já jsem právě tam v úvodě, protože si myslím, že divadlo, konkrétně v České republice, je v takové specifické situaci, že je strašně jako kdyby napojeno na vlastně kulturu nebo mýtus sametové revoluce a jako je považováno za takovou tu vlajkovou loď vlastně ještě pořád to je jako kdyby antikomunistické hodně konzervativní jako perspektivy a ať už je to prostě skrze osobu asi Václava Havla nebo i skrze to, že třeba paradoxně já jsem momentálně vlastně uměleckým šéfem Hadivadla, které spolu jsou na provázku, bylo jedním z divadel, které vlastně jak kulturně byly nebo spolu vytvářely nějaký jako ten kvas vzdoru v 89. konkrétně tu se na provázku s Hadivadlem tehdy vytvořili takový legendární jako politický takové politické pásmo, ono to byl vlastně takový scénický časopis, který se jmenoval Rozrazil, konkrétně to byl Rozrazil 88, když ho hráli právě v Praze, tak tam na scénu přivedli toho zmláceného studenta během té, myslím, že svíčkové manifestace a vlastně přerušili hraní. Jo. Ale já vlastně si myslím, že tím jako odkazem Hadivadla v mé perspektivě nebo v tom, jak ho chápu já, je zejména schopnost kritického myšlení. A myslím si, že v české společnosti se vlastně jako kdyby ty síly hodně přeskupily a myslím si, že vlastně jako by nelze nadále chápat divadlo jako něco definitivně politicky situované a já si myslím, že úkolem současného divadla je vlastně vymezování se vůči kapitalismu a hledání jakýchsi jako kdyby cest z toho jak vlastně, jak říká Ernesto Laclau, kterým se vlastně dneska o kterým bych rád trošku mluvil, nebýt jenom jako diferenci, ale být takzvanou radikální jinakostí. Jo? Tak to možná nějak může konvenovat tomu zvolenému tématu té imaginace, jo? Že tím mým cílem je právě ohledávání této jako radikální jinakosti. No. Jakože zatím navrhovaný název té mé disertace zní chybění jako jeden z možných principů angažovaného divadla. Tak ještě jednou to možná zdůrazním, že moje perspektiva je vlastně perspektiva někoho, kdo se jako negativně vymezuje vůči kapitalismu a vůči kapitalistickému umění a zároveň si uvědomuje, že je velmi těžké mimo tento rámec vlastně existovat, protože v něm prostě žijeme a tím se možná dostaneme k takovému prvnímu bodu, kterým se já zabývám ve své disertaci, že když se snažím jako nějakým způsobem definovat to, vůči čemu se má to angažované divadlo vymezovat, čili jako kapitalismu, tak jsem právě jako hledal vlastně tu perspektivu, která by ho definovala tak, aby to bylo dál pro mě použitelné v definici toho umění a zatím jako nejfunkčnější se mi zdá právě pojem, který používá
současný francouzský filozof Alain Badiou, který právě kapitalismus definuje jako takzvanou abstraktní homogenitu, kdy vlastně staví tu definici na takovým zvláštním prolínání se ekvivalence a non-ekvivalence. A já tady bych si jenom pomohl takovým krátkým citátem ze svatého Pavla, kdy právě Baďu k této otázce píše. Jo. Tyto dva procesy jsou neodlučně propleteny, neboť každá identifikace, vytvoření či sestavení identity vytváří určitý útvar, který je podkladem pro své obsazení ze strany trhu. Pro tržní investice není nic poutavějšího než komunita a její teritorium nebo teritoria. Aby sama ekvivalence byla určitým procesem, je třeba zdání určité non-ekvivalence. Jak nevyčerpatelným zdrojem pro obchodní investice je povstání. Určitý sociální image pokaždé zadává podnět k vytvoření nových produktů, specializovaných časopisů, patřičních obchodních center, svobodných rozhlasových stanic, přesně zaměřených reklamních sítí a konečně opojných společenských debat v nejsledovanějších vysílacích časech. Deleuze to říkal přesně. Kapitalistická deteritorializace potřebuje neustálou reteritorializaci. Kapitalistická logika všeobecného ekvivalentu a identitářská kulturní logika komunit či menšin tvoří propojený celek. Tato propojenost má omezující účinek ve vztahu k jakémukoliv procesu pravdy, je ve své podstatě bezpravda. Mně vlastně na tom, na té jako Badiově analýze přišlo být právě zajímavý to, že co pak jako nacházím u Ernesta Laclaua a co bych pak chtěl jako nějak tady před vámi ještě nějak rozvinout, je, že vlastně Laclau dochází, když uvažuje nad jako budoucí levicovou strategií, vlastně k takovým jako podobným věcem, akorát on nepoužívá pojem ekvivalence a non-ekvivalence, ale on používá pojem ekvivalence a diference, když právě začíná od takové jako lingvistické analýzy, když on říká, že vlastně problém jakéhokoliv systému a vymezování se vůči němu spočívá v tom, že vlastně třeba, aby mohl existovat jazyk, tak v něm musí být určitý diference. Jo? To znamená, a vlastně tyhle diference každý bod v tom jazyce jako vlastně definujou. To znamená, že pes je pes proto, že není kočkou, zdí, obrazem, prostě Olomoucí, čímkoliv prostě, jo. A vlastně až tahle série těch diferencí určí jakoby ten bod, jo. Ale aby mohl být ten bod rozpoznán, tak paradoxně musí existovat v nějakém systému jako úplně jako základní ekvivalence, že musí to být všechno slova, musí to být součást jazyka prostě. Jo. A vlastně tohle dovádí Laclaua a vlastně Badiou k určitému jako paradoxu uvnitř kapitalismu, který má podle mě velmi zásadní důsledky i na naše uvažování o umění. Já bych tady na chvíli teď úplně zastavil filozofii a jenom na chvilku bych se otočil směrem k estetice. Já vlastně, když jsem se začal zabývat možnostma angažovaného divadla, tak jsem vlastně nějak intuitivně a velmi tak jako naivně, ale vlastně základně, začal vlastně Adornovou estetickou teorií. Jo? A vlastně přes Adorna jsem se dostal k Petrovi Birgerovi. Jo? A tam jako v tom dialogu těchto dvou autorů je velmi důležité vlastně uvažování o takzvané autonomii umění. A vlastně ta autonomie se velmi týká právě tématu té diference, nebo té takzvané radikální jinakosti. Jo. Birger vlastně
ve svých analýzách jako dějin umění vlastně říká, že jasně, že tak umění se vytvořilo jako kdyby z rituálu, ale že nejdřív vlastně mělo za úkol reprezentovat jakoby v ty feudální jako reálie, jako byl panovník nebo církev. Jo? Následně jako kdyby umění začalo sloužit měšťanské společnosti, ale taky mělo jako kdyby oslavovat její jako kdyby krásu. Jo? A vlastně jako nějaká myšlenka autonomie přichází do hry až podle Birgera s modernismem, kdy podle něj vlastně začíná zde být téma vlastně ne nějaký jako kdyby propagace nějaké sociální třídy nebo nějakého stavu, ale vlastně umění se vytváří zdání jakoby takzvané krásné zbytečnosti, jo, která vlastně je absolutně jako nepoužitelná k ničemu, ale tím je jako kdyby autonomní na společnosti, protože nepoužitelná, prostě záměrně zbytečná prostě. Jo. Vlastně, kdybychom si měli jakoby stanovit nějaký jakoby dva póly, nějaké jako kdyby ekvivalence a non-ekvivalence, tak na té jedné straně ty ekvivalence bych právě jakoby chtěl mluvit chvíli o téhle iluzi autonomismu, jo, nebo estetismu, nebo l'art pour l'artismu, kdy vlastně třeba v současném divadle to jeden jako kdyby jako z takový jako nejvíc vlastně paradoxně živých trendů, jo, ale kterým jako že mi přijde být velmi jako nebezpečný, je a který, i když možná o tom třeba nevíte, ale je extrémně vlastně přítomný v inspiracích současných, často i mladých divadelníků, je právě jakože inspirace tvorbou Roberta Wilsona. Jo? Já jsem o něm psal diplomovou práci a vlastně jsem u něj absolvoval i stáž. A Robert Wilson je právě velmi takovým jako zajímavým derivátem jako avantgardních snů z toho důvodu, že on je svým původem, on je Američan, on je z Texasu, ale studoval, myslím, že nejdřív architekturu a pak nějaký obor uvnitř výtvarného umění v New Yorku právě v 50. letech, kdy v New Yorku působilo strašně moc vlastně exulantů z Evropy, vlastně těchto jako lidí utíkajících prostě před nacismem a vlastně on patří k té generaci takzvaných neoavantgardistů. Jo? Vlastně jeho učitelkou byla Sibyl, jako takovou hlavní inspirátorkou byla Sibyl Moholy-Nagy, manželka László Moholy-Nagye, já myslím, že se to čte Moholy, ale nevím. A Mohoj. Wilson je velmi zajímavý tím, že v současnosti tvoří skutečně takovou, dalo by se říct, že kolem něj až taková jako kdyby škola. On založil takzvaný Watermill Center v New Yorku působící. A vlastně jeho tvorba se vyznačuje jako strašně manifestovanou, jako kdyby prázdnotou, jo? Nebo jako obsahovou, jako kdyby právě touhle jako zbytečností, a jeho přístup je extrémně formalistický. A vlastně je takovou na poli současného divadla jako skutečně globální hvězdou, která vlastně za rok zvládá třeba i 7 režií, protože on tvoří takovým stylem, že má obrovský tým asistentů prostě, a vlastně takovým tím jako mistrem, který už má vytvořený takový jako kdyby prefabrikát toho díla a vždy jenom tam jako zamění nějaký drobný detaily prostě. Jo. Ale je to vlastně divadelní umělec, kterého si jakože záměrně bere náměty, které jako vědomě nějakým způsobem vyprazdňuje, jo. A dalo by se tedy mluvit jako kdyby
jako kdyby o umění, které jakoby může evokovat nějakou tou prázdnotou, nějakou non-ekvivalenci, jo, že, nebo jako, kdyby, že se netýká společnosti, ale právě je zajímavý to, jak prostě, když byste se pozorněji podívali na jeho tvorbu, tak ona je vlastně velmi politická, ale nevědomým způsobem, protože vlastně jako kdyby do toho pole toho prázdna a toho jako čistého estetismu strašně vstupujou, když jako vlastně ty jeho díla vnímáte, vlastně úvahy nad tím, že za jakých okolností ta věc existuje. A ta věc existuje za těch okolností, že vlastně celý ten jeho tým je vlastně složený z lidí, kteří pracují pro prestižní modní značky. A navíc on má takovou jako partu sponzorů, což to já jsem úplně osobně zažil, která je vlastně taková jako globální elita prostě velmi bohatých lidí, která vlastně používá jeho premiéry jako takovou jako cestovní kancelář, kdy oni vlastně vždy, když má někde premiéru, tak tam přiletí tato skupina prostě úplně extrémně bohatých lidí. A mají vlastně přístup do toho divadla a mají takové jako právo speciální mluvit s těma hercema. A je to vlastně podle mě jedna z velmi nebezpečných tendencí současného českého divadla, vlastně určité jako kdyby vyprazňování obsahu díla, ale směrem k totální estetizaci, která z mého pohledu splývá s estetikou showroomů různých obchodních center prostě. Jo. A on právě má takový ještě zvláštní jako rady pro herce, který vlastně vycházejí ze zkušeností z modního průmyslu, kdy on právě říká, že oni musí být extrémně chladný a že on říká, že nejdůležitější emoce herce je nenávist, protože když nenávidíte svoje publikum, tak lidi po vás strašně toužejí prostě. Jo. A to je fakt, to jsou takové jako velmi zajímavé jako psychostrategie, které jako Wilson používá. Jo. Ale já si právě myslím, že paradoxně ta jeho jako kdyby vyprázdněnost je právě strašně výmluvná tím, že najednou pak jako kdyby ta jako by jeho totální nekritičnost, jo, nebo snaha nereflektovat vůbec jako v umění stav světa a dělat umění jako čistou formu, do sebe pak začíná nasávat jako nevědomně ty svoje jako by rámce, za kterých existuje, nebo okolnosti, ve kterých existuje. Jo. Jakože tak to je pro mě první věc, kterou bych chtěl analyzovat, a to je právě nějaká strategie právě jako bezobsažnosti nebo čistého estetismu, formalismu. Pak je samozřejmě jako kdyby druhá strategie, která by nám mohla působit na první pohled jako sympatičtější, ale já ji vnímám jako pořád velmi problematickou. A to je jako kdyby kritická strategie, jo? To dílo se snaží nějakým způsobem kriticky reflektovat okolnosti svého vzniku. Jo? Já bych tedy, já právě jako v této kapitole jsem jakože se chtěl právě zabývat třeba rolí Husy na provázku během minulého režimu a otázky toho prostě nakolik jako kdyby její pozice jakožto nějakého oponenta minulého režimu byla skutečně jako opoziční, jo? A nakolik jako její kritičnost byla jako účinná, jo? Protože k tomu mě přivedly přednášky Jaroslava Šťastného, který jednou zmiňoval takovou okolnost, že prostě, že třeba strategie Husy na provázku byla jako fakt disidentská. Jo? A všichni lidi, kteří chodili na ty představení, věděli, že jako zde probíhá ta subverze nebo ta kritika toho režimu. Ale je zajímavý, že vlastně ten režim to divadlo dotoval. Jo? A bylo zajímavé to, že nejenom, že ho dotoval, ale Husa na provázku byla na přelomu 70. ale pak hlavně jako v 80. letech jako velmi intenzivním vývozním artiklem tehdejšího režimu, který právě skrz tu kritickou pozici té Husy
vlastně tím, že ta kritická pozice byla ale rámována tím, že ji garantuje ten samotný režim, ten režim zpětně legitimizovala, protože ten režim se skrz tu husu jakože definoval jako cosi, co umožňuje i vlastně ostrov nějaký kritiky prostě. A vlastně z určitého pohledu je tato situace vlastně působí na první pohled jako bezvýchodná, jo. A vlastně v tomhle bodě jsem se začal zaobírat tím, že jaká by mohla být jako kdyby ta levicová strategie toho budoucího umění. A teď se vrátím k tomu Ernestovi Laclauovi. Jsem se vlastně začal zabývat jeho teorií jako prázdného signifikantu, jo? Kdy vlastně Laclau, jak jsem právě tam mluvil na začátku o tom principu diference a ekvivalence, když právě jako on dochází k tomu, že každá ale diference, aby mohla být rozpoznatelná, tak musí být uvnitř nějaký hlubší ekvivalence. Jo. Tak on právě přichází s tím pojmem prázdný signifikant, který v duchu Derridy chápe vlastně jako jakési chybění. Jo. Jako takzvaný přízrak. Jo. A on používá ten spiritistický pojem přízrak vlastně z toho důvodu, že duch nebo přízrak jako v něčem má i nemá tělo. Jo. A k tomuhle si taky pomůže jenom takovým jako citátem, který byl vlastně pro ně docela důležitý. A když o tom píše Ernest Laclau takhle. Tato plnost, jako kdyby plnost požadavků emancipovaného světa, jo, jakéhosi univerzálního požadavku. Tato plnost je nicméně vyjádřena jako to, co je nepřítomno. A v důsledku toho musí být nějakým způsobem reprezentovaná. Prostředky její reprezentace budou ze své podstaty neadekvátní, protože přebírají funkci reprezentace nemožné univerzálnosti komunity. Tento vztah, v němž se jistý partikulární obsah přelévá přes vlastní partikularitu a stává se stělesněním nepřítomné plnosti společnosti, je přesně tím, co označuju jako vztah hegemonický. Takový vztah, jak vidíme, předpokládá logiku přízraku. Protože plnost ducha nemá žádný vlastní obsah, může existovat jen skrze svoji parazitickou vázanost nějakému partikulárnímu tělu. Avšak jak se toto tělo stává stělesněním plnosti, je ve své vlastní partikularitě rozvráceno a zdeformováno. A vlastně když jsem četl tyhle věci, tak jsem začal vlastně nějakým způsobem zpětně analyzovat to, co mě vlastně zajímá nejvíc na současném divadle a co považuji za takový jako nejsubverzivnější postoj tvůrce. Jo. A vzpomněl jsem si na jednu inscenaci Herberta Fritsche, píše se to FRITSCH, který pro mě udělal v berlínském Volksbühne takovou jako zásadní jako prasárnu, která se jmenovala, že Murmel Murmel. Jo. A to slovo nic neznamená. Jo. A zajímavé na tom bylo to, že když jsme tady mluvili prostě o těch dvou strategiích, jo, na jedné straně jako Wilson, jako nějaká jako prázdnota, do které se ale začíná jí projektovat její produkční kontext a na druhé straně právě nějaká jako kritická pozice, ale ta kritika pak následně taky je chápána jako něco, co posilňuje jako zdání non-ekvivalence uvnitř abstraktní homogenity kapitalismu, který ale ekvivalentní, protože je to kapitalismus, tak prostě Herbert Fritsche prostě udělal ve Volksbühne, která je vlastně od svého založení, ono bylo, Volksbühne jenom to je, ale velmi důležitý, jakože kontext toho divadla, že to divadlo bylo založené ve 20. letech jakožto dělnické divadlo, které fungovalo tak, že vlastně
a dělníci si tam, že se poskládali na scénu a na její provoz, s tím, že se svými platy by nikdy neměli peníze na to koupit si lístek do Deutsches Theater nebo kamkoliv jinam prostě v Berlíně. Jo. A oni se poskládali na divadlo, do kterého se ta komunita dostávala pak tak, že normálně tam bylo jako losování, že třeba, já nevím, bylo, já nevím, třeba, já nevím, 10 000 přispěvatelů a vědělo se, že to divadlo může pojmout za tu sezonu, dejme tomu, 5 000 lidí, jo, a to, který to budou, se losovalo, jo. A vlastně kontinuálně Volksbühne i pak jako po pádu berlínské zdi bylo nadále od intendantury Franka Kastorfa chápáno vlastně jako radikálně levicové divadlo, které sídlí na Rosa Luxemburg placu vedle centrály Die Linke prostě, a má na svým baráku velký nápis Ost prostě, a ve svých manifestech je extrémně antikapitalistické prostě. A vlastně jeho diváci v něčem očekávají tu kritiku kapitalismu, jo. A teď prostě přijde Herbert Fritsch a on udělá inscenaci Murmel Murmel, která je ale úplně demence, která je úplně o ničem prostě, jo. A jako kdyby v kontextu Volksbühne, nebo takhle, že jako kdyby jsme neměli ten kontext Volksbühne, tak vlastně se dá říct, že moc jako není velký rozdíl mezi Bobem Wilsonem a Herbertem Fritschem, jo. Ale pointa je právě ta, že to vzniklo uvnitř Volksbühne, jo. Uvnitř jakéhosi očekávání, prostě kritiky systému, jenomže ta kritika v současnosti není možná, protože všichni uvnitř toho systému jako kdyby existujeme, a jediný, co můžeme vytvořit uvnitř tohohle jako systému, je určitý prázdno připomínající jako momentální nesplněnost emancipačních požadavků lidstva prostě. Jo. A v tom mi přišel být prostě jako ten Fritsch strašně rafinovaný prostě. Jo. A pak jsem si vzpomněl na další inscenaci, a to byla inscenace v západní části Berlína v Schaubühne, což je taková scéna, která jako tvoří takový protipol Volksbühne, která je právě chápaná jako hodně scéna rámovaná neoliberálním konzervativním diskurzem, která jakože, jo, jakože používá nějaké progresivní scenografické nebo technologické postupy, ale vlastně tam jakože hrajou prostě normálně Hamleta jako jenom s kamerama. Jo. A tam udělal takovou jako zajímavou instanci minulou sezonu, Milo Rau, která se jmenovala, že Lenin. Jo? A teď prostě asi hodně lidí očekávalo, že buď to bude prostě jako, že ho zobrazí toho Lenina strašně pozitivně, jo? A bude to jakože skandál, jakože v kontextu Schaubühne, a že tam budou psát ti abonenti, že to snad ne, jo. A nebo že to bude jako potvrzení toho neoliberálního diskurzu, že Lenin byl teda úplný masový vrah prostě a tak, jo. A teď Milo Rau udělal ještě takovou fintu, že on jako kdyby ten neoliberální rámec prostě Schaubühne posílil tím, že vlastně jako žánr té inscenace si zvolil vlastně dokudrama, ale takové už hodně jako updateované dokudrama s hodně precizními kamerovými záběry, s takovou dramatickou dunivou hudbou, kdy postavil na scéně Schaubühne jako hyperrealistickou daču, kde jakoby Lenin prožívá svoje poslední dny, a každá postava, když se vám jako kdyby vynoří v tom ději, tak má u sebe normálně jakože live titulek prostě, že koho hraje prostě, jo, a je to fakt úplně, to působí jako dokudrama, jo. Akorát prostě dělal v rámci tohohle jako očekávání, nebo v rámci téhle plnosti, vytvořil záměrnou trhlinu, jo. A to je to, že prostě Lenina hraje Ursula Lardy, která je prostě jedna žena, a vůbec nevypadá jako Lenin. Mimochodem ten casting byl úplně perfektní, jo? Jakože Trocký vypadal jako Trocký, všichni Stalin vypadal úplně tak, že jste jako čuměli, že kde se hnali takhle moc Stalina prostě. Akorát prostě Lenin byl žena, která byla úplně neadekvátně oblečená, jo? A vlastně tam ten jakoby děj byl hrozně jako
neinterpretovatelný, jakože, že jestli to je jako... On se spíš zaměřil na právě jako umírání toho Lenina a jenom jakože na jeho fyzické stavy, aniž by nějak jako interpretoval prostě. Ale pointa byla ta, že prostě jako odepřel tomu neoliberálnímu publiku, jakože uvidět Lenina prostě. Ale vlastně nic jiného do toho diskurzu nepřidal, jenom jim odepřel Lenina prostě. A ta věc měla v sobě strašný grády tím pádem prostě. A jo, no. A to mi přijde být právě jako zajímavý. Jo, a teď jenom, abych se ještě dostal možná k své vlastní tvorbě, nebo o co usiluji třeba já v tomhle kontextu v Hadivadle, tak prostě my budeme mít 13. prosince premiéru inscenace textu Maxima Gorkého Maloměšťáci, ale vlastně já to chápu jako druhý díl takové série, kdy se právě snažím zobrazovat realistické texty z přelomu 19. a 20. století, zejména ruské, a, nebo zatím jenom ruské, ale vlastně, jo, okay. Ale že v čem mi přijde být zajímavý ten realismus, je právě to, že zobrazuje jako privátní životy, jo, ale v tom jako Čechovovi úplně přirozeně a v tom Gorkém to právě už uměle děláme, aby to bylo ještě intenzivnější. Vlastně chybí jakýkoliv rozhovor o společnosti. A vlastně Strýček Váňa je vlastně hra, která je o stárnutí, o pocitu nějakého jakože osobního selhání nebo křivd. Ale vlastně mi přijde být na té hře v kontextu současnosti. Jako nejsilnější ne to, co v ní je, ale to, co v ní explicitně chybí. A to je jakákoliv možnost začlenění narrativu našich individuálních životů do nějakého smysluplnějšího rámce společnosti, která usiluje ještě o nějaký společný emancipační projekt. Ale pointou té dramaturgie je to, že záměrně nezobrazujeme to, co chceme, o čem chceme mluvit, ale vlastně to, o čem chceme mluvit, vyvoláváme jako ducha skrz to, že to tam chybí prostě. A minulý týden jsem ještě viděl strašně dobrý film, který úplně přesně se mega ještě dotýká téhle strategie chybění, od Kelly Reichardt, myslím, že se tak čte. Jo. A nejmi se znáte, že jmenuje se, že Old Joy. A je to takový film o dvou kámoších, kteří jdou na výlet do lesa. A on trvá jenom hodinu, možná ani ne celou hodinu, jo. Právě úplně ještě dost provokativní tím formátem. A ten film začíná tím, že oni jedou v autě, a tam jedou prostě rozhlasové zprávy o nějakých jako o nárůstu nějaké nezaměstnanosti a chudoby v Americe a tak. Ale pak ten týpek z auta vystoupí a už se k tím zprávám nikdy nevrátíme. A jenom vejdeme do lesa, kde si dva kámoši, kterým už je 35 prostě, jdou udělat vycházku do lesa. Jo. Ale strašně vás v tom lese jako úplně... O to víc zajímá ta společnost, která ten les obklopuje prostě. A vy celou tu procházku s nima uvažujete nad tím, že do jakého života se vlastně jako po tom lese vrátí. Jo. A ten film končí úplně strašně silně, kdy ten jeden z těch kámošů je asi nějak líp sociálně zabezpečený a jde za svojí rodinou a manželkou. A ten druhý je nějak prostě... Ale ten film to vůbec nedoslovuje. Jenom tak nějak zvláštně je najednou vyplivnut večer na ulici a jenom ho osloví nějaký bezdomovec, jestli nemá nějaký drobný, a on že jo, a jenom se tak rozlíží po té civilizaci a úplně ho překryje nápis Old Joy. Ale pointa toho filmu je ta, že tohle se děje jako
v úvodu toho filmu třeba 3 minuty a na konci toho filmu třeba minutu, ale vlastně pointa toho lese, teda toho filmu je ten les, který je určitým jako prázdnem, jo? Nebo něčím chyběním nějakého komentáře společnosti, jo? Ale právě se stává nějakým projekčním plátnem, strašně jako subverzivní kritické strategie prostě. A já právě proto nazývám tu svoji práci jako chybění, jako jedna z možných strategií angažovaného divadla, potažmo umění. Protože si nemyslím, že to je jako definitivně nějaká jako metoda, jo? Ale prostě ještě poslední věc, co bych chtěl říct, je, že mě prostě strašně čím dál tím víc prostě trápí to, že mám pocit, že prostě, že jakože levicoví tvůrci se velmi těžko vyhýbají identitarismu úplně stejně, jako prostě jakýkoliv jiný tvůrci prostě. A že já si myslím, že jako cílem umění je vlastně hledat jako nějaký univerzalistický jazyk, který nebude vytvářet jako, nebo posilovat jako identitarismus nebo partikularitu ve světě, ale že právě proto, že třeba teď víme na základě zprávy panelu pro klimatickou změnu, že nám zbývá nějakých 12 let prostě na to, abychom přesvědčili velkou část společnosti o tom, že má žít radikálně jinak, tak si myslím, že je na čase právě vyvíjet mnohem rafinovanější strategie, než jsme používali doposud. A myslím si, že tohle chybění nebo provokace určitým prázdnem, a to není provokace, to je spíš to je jo, poslední věc, ještě, to je fakt poslední, že úplně na začátku mých všech těchto úvah bylo to, že jeden z mých největších prostě duchovně uměleckých zážitků byl, když jsem se procházel po Praze a v tom kostele, co je u Karlova mostu, jsem jako do něj vešel a já jsem si myslel, že tam ten oltář rekonstruují, protože před ním bylo napjatý plátno prostě, jo. A já jsem myslel, že to je jako plátno dělníků prostě, jo. Ale pak jsem si všiml, že u toho plátna je popisek a tam bylo napsáno, že prostě během středověku v rámci postní kultury se půst nechápal jenom tak, že prostě se postíme od jako masa a alkoholu, ale že se máme postit i od krásy, jo. A vlastně, že během jako postního období těch 40 dnů se zahalovaly oltáře prostě. A že to byla, že to prázdno, nebo to chybění, nebo ta mezera, jo, byla spíš než nějakým jako nihilismem, nebo temnotou, nebo něčím takovýmhle, jako aktivizačním prvkem, jo. A myslím si, že tohle může být jeden z velmi účinných nástrojů budoucího umění, nebo minimálně divadla, jak to vnímám já. Tak to je všechno. Děkuju. Než předám slovo Pavlovi, tak bych jenom poprosil, poslal tady tu listinu, podepište se tam, prosím, kde musíme vykázat, případně se napíšte, jestli chcete dostávat více dalších akcí. A upozorním, že vzadu jsou materiály do žury nejenom školy alternativ, Ivan tam přinesl taky něco za divadla a vedle toho je tam i petice iniciativy bydlení za dostupné bydlení. Tak já bych napřed vlastně rád uvedl, že mě až překvapilo, z jak moc jiných zdrojů třeba s Ivanem vycházíme, když tam budou různý průsečíky, ale nejenom teda, že já se pohybuju hlavně v prostředí výtvarného umění a Ivan divadla, ale zároveň myslím, že ten rozdíl mezi tím není jenom formální, ale právě se taky vztahuje k tomu, jak tyhle ty dvě disciplíny umělecký jsou komodifikovatelné, jak se třeba vztahují k trhu. A já
musím říct, že v tomhletom jsem právě v té vlastně znevýhodněné pozici, protože právě svět umění je extrémně komercionalizovaný a k řekněme vymezení vůči kapitalismu z pozic výtvarného umění je o to, řekněme, jistým způsobem složitější. A proto bych na začátku vlastně mluvil o tom, co mě zavedlo od nějakých úvah od, nebo od okouzlení tím explicitně politickým uměním k nějakému, řekněme, uvažování o uživatelském obratu a postumění. A, takže tam bude tak nějaký chybění, to nás možná bude spojovat a myslím, že taky spojnicí mezi námi je to, že Ivan pracuje s herci svého souboru a pro mě ta pedagogická praxe na Fakultě výtvarného umění je zároveň jako součást mojí tvorby a v podstatě to nerozděluju moc. Takže máme vztah k nějakým skupinám lidí. Ta moje deziluze z toho explicitně angažovaného politického umění souvisí s tím, co Walter Benjamin popisuje jako, nebo kde ukazuje rozdíl mezi fašistickým a komunistickým uměním, kde prostě, a to je samozřejmě velmi jako užívaný citát, tvrdí, že to fašistické umění estetizuje politiku, když to komunistické politizuje estetiku. A když se podíváme do většiny současných galerií, a muzeí, tak hlavně s čím se tam setkáme, pokud to nejsou, řekněme, vyloženě ty prodejní instituce, tak se tam třeba setkáme s angažovaným uměním, ale většinou, i když to pracuje třeba s obrazem levice nebo protestu, tak je to často opravdu ta estetizace politiky. Setkáme se s transparenty vystavenými v galeriích, nějakým způsobem se tam do toho světa umění apropriuje nějaké politické dění. A to pro mě byla teda samozřejmě jako velká deziluze a snažil jsem se hledat nějaký zdroje přemýšlení o umění, který by tohleto dokázali překonat. A takovým důležitým impulzem pro mě byl Jerzy Ludovinský, který v 70. letech píše o tom, že možná už se teď v galeriích vlastně a i mimo ně nesetkáváme s uměním, protože ho to nějakým způsobem přesahuje, ale že to, s čím se setkáváme, má daleko jako větší potenciál, než mělo to umění. A tohoto se zdá jako nějakým takovým banálním citátem o hranicích umění, ale řekněme o toho Ludovinského se potom opřel takzvaný uživatelský obrat v umění, kdy se přestává v tomto uživatelském obratu mluvit o umělci, ale mluví se o iniciátorovi, nemluví se o divákovi, ale o uživateli. A co je důležitý, že se přestává bavit o modelech a ideách, protože umění a zvlášť, když právě jdeme, řekněme, právě k avantgardě, bylo plný nějakých návrhů o tom, jak má vypadat budoucnost. Bylo to, avantgardy byly vždycky spojený s vírou v pokrok, jo? Ale dneska, myslím, potřebujeme v nějaké době jakoby postutopický, potřebujeme trošku jiný vektor a tady u tohohle uživatelského obratu v umění je to, že místo těch ideí, návrhů, modelů je nějaká praxe jedna ku jedný. To znamená, že to umění, až už se odehrává v galerii nebo mimo něj, tak nějakým způsobem slouží, i když třeba jakoby v malý, třeba i pro jenom malý okruh těch uživatelů, ale nepřichází s nějakými jakoby návrhy do budoucnosti, jak by to mělo být. Jo. A takhle to je, řekněme, jedna jakoby inspirační linie, ke který se potom jako dostanu. A pak ještě, co se týče té pedagogické praxe, kdy se teďkon snažím vlastně vést, řekněme, jediný politicky otevřeně orientovaný ateliér na umělecké škole výtvarného typu, tak je to pro mě setkání s Oskarem Hansenem. A o něm taky řeknu pár slov. Oskar Hansen byl
polsko-norský architekt, který potom studoval v Paříži, studoval u Le Corbusiera a po válce se vrátil do Varšavy, protože chtěl, řekněme, se podílet na rekonstrukci té země po válce. Ale zároveň už v těch 50. letech se začal odklánět od architektury a formuloval takový manifest, který se jmenoval Manifest otevřený formy. A ten pro mě je důležitý v tom, že v té době, a řekněme, jako to bylo na konci 50. let, a pak v 60. letech, byla třeba hodně na západě a v tom, řekněme, jako na tom konci té avantgardní vlny hodně důležitý situacionisti a všichni známe nejspíš jejich techniky, práce třeba i s kolektivem, ty Derive a prostě vlastně tuto kolektivní práci, která měla právě přicházet s těma radikálním politickým myšlením a imaginací. Akorát, že tohle bylo vlastně v disentu a týkalo se to úplně malý skupinky lidí. Ale ten Oskar Hansen měl tu možnost, že začal učit na Akademii výtvarných umění ve Varšavě a začal tam praktikovat podobné věci jako ty situace na západě, ale v rámci vlastně oficiálního školského systému a jeho studiem, jeho ateliérem prošly vlastně jako desítky, možná ve výsledku stovky lidí. A o co v té otevřené formě šlo? On v podstatě říkal, že to stávající umění, který je spojený nejenom s tou komoditou, ale taky pevně prostě s nějakým jasným jako autorstvím, ale je zároveň, on vlastně o těch dílech mluvil jako o suvenírech. A to otevřený umění, ta otevřená forma vlastně měla spočívat v tom, že je to umění, který je víc generovaný právě jako situací těch uživatelů, těch tvůrců, je to něco, kolem čeho se jako neobchází, jako kolem sochy, nebo není to něco, na co se dívá jako na obraz, ale do čeho se vlastně dá jakoby vstoupit a dá se to nějakým způsobem proměňovat. A na rozdíl od těch situacionistů na západě, tak on byl schopen to vlastně převést do poměrně jasně kodifikované pedagogické metody, která souvisí vlastně s postupným odebíráním nějakých jako rigidních pravidel. Jo, protože umění samozřejmě je spojený s pravidlama a ty lidi se vlastně postupně osvobozují od těch jako pravidel tím, že je opouštějí, ale stejně, jak pro mě je třeba důležitý se bavit o anarchismu jako o něčem, co obsahuje, řekněme, určitý typ pořádku, ale bez pravidel. Jo? Tak tohle, že jako anarchie pro řekněme kritiky je často jakoby to, co je jako to, ten úplný jakoby chaos, ale třeba pro lidi z hnutí je to, co umožní jako koexistovat, dokonce koexistovat třeba na nějaký kvalitativně jako jiný úrovni než dneska, ale vlastně s tím, že těch pravidel je tam míň a je to ještě samozřejmě jiný, než jak se k tomu vztahuje třeba teďkon neoliberální kapitalismus s jeho redukcí byrokracie. A jo, tak tohleto je třeba, řekněme, jakoby osa toho mýho jako pedagogického zájmu, kterou se snažím pracovat se studentama, aby bych podněcoval společně jako politickou imaginaci a vzdal se toho explicitně angažovaného umění, který podle mě tu politiku jenom estetizuje. A teď bych se rád dostal vlastně, taky využiju vlastně svoji disertace, jak k tomuhle ještě přiřadit něco, co se vztahuje k výzkumu. Protože já si myslím, že to, co je taky důležitý, je dostat se vlastně za nějaké jako rozdělení vlastně mezi jasně definovanou vědou a uměním. Konec konců, teď, jak to zmínil Ivan, pokud se bavíme teď o limitech naší jako planety, pokud se bavíme o tom, že najednou naštěstí zase vlastně věda
je možná tím, kdo teď možná zdá se spíš, než to umění vlastně jakoby nese tu zprávu, která má k té změně víc, tak já bych se rád bavil o tom, jak vlastně umění, a tady to právě klidně bude i divadlo, ke kterým se potom vlastně taky dostanu, tak jak může s tou vědou, řekněme, jako koexistovat a proč je to nějaký jakoby oboustranně výhodný proces. Já tady zmíním zase teda jakoby příklad pro mě asi jakoby z poslední doby jako nejangažovanějšího projektu, který má, myslím, skutečně významné dopady a kterého jsem se dost jako pozorovatel účastnil, a to byla simulace právě klimatické konference, to bylo 2015 v Paříži, kterou uspořádal Bruno Latour, který ho asi znáte jako antropologa vědy a tak dále, ale co je zajímavé je, že on na Science Po vede atelier, nebo to není ani atelier, ale prostě studijní obor, který kombinuje právě sociální vědce a budoucí politiky a umělce. Jo. A to, co na tom Bruno Latoura myslím jako zajímá, tak je to, že vědec je často prostě zatížený nutně tou metodologií vědy, kterou byl takový vychovaný, a ta zkušenost umělce je jiná v tom, že řekněme na příkladu nějakého koncertu je velmi těžký odlišit, jestli je důležitější to, jak hraje ten interpret, než to, jak vypadá ten sál, jaký lidi tam jsou a tak dále. To v tom uměleckém dílu jakoby nejde úplně jasně jako oddělit, co je tím důležitějším aspektem. A když se vytváří nějaký výzkum, na kterým se podílí umělci, řekněme, jako rovnocenní partneři, to neznamená teda, že by měli popularizovat ten výzkum nebo ho právě nějak estetizovat nebo jako převádět, ale jsou rovnou v něm, tak vlastně mají tuhle tu zvýšenou citlivost, řekněme, k určitému typu jako komplexity, která teprve vytváří ten účinek. Jo. A to je něco, co může vlastně posouvat ten vědecký výzkum. Ale zároveň u toho je ještě třeba si říct, že ten vědecký výzkum se stal jakoby nějak historicky vlastně privilegovanější než jiný formy výzkumu. Ale zároveň ten výzkum může probíhat jako úplně jinýma než vědeckýma metodama. Je tady právě umělecký výzkum, k tomu se možná dostanu jakoby dál, ale jsou prostě výzkum jako nějaká systematická činnost, která vede k rozvoji poznání. Je prostě něco, co může dělat daleko jakoby širší spektrum lidí. A ten Bruno Latour se tehdy v Paříži rozhodl, že udělá tu simulaci. Že tu simulaci toho skutečného klimatického summitu Spojených národů, že udělá vlastně předtím, než ten summit uskuteční, takže ne ex post, ale před, a že tam nebudou jenom delegace těch národních států, protože řešit klimatickou změnu z pozice národních států se zdá jako nedostatečný, ale že tam budou hrát roli i nějaký neličtí aktéři, který ale samozřejmě v té klimatické změně hrajou jako důležitost, hrajou svoji jako roli, a samozřejmě je těžký přizvat třeba oceány, aby mluvili prostě na konferenci, a k tomuhle právě měly pomoct ty prostředky výtvarného umění a divadla. To znamená, že tam byly jakoby vytvořeny delegace s těma studentama, a těch studentů tam bylo více než 200, a některé ty delegace, ty podskupiny prostě opravdu reprezentovaly jako zemi, jako materii, jako pedosféru a oceány a tak dále. A vlastně s pomocí těch uměleckých prostředků se snažili získat nějaký hlubší typ empatie a jako nějakého typu jako právě představivosti z pozic těch nelidských aktérů. A tady jako vidíme, a to je přesně ten, to se zase vracím k té estetizaci politiky a politizaci estetiky, že tohle to byl hrozně vlastně v něčem
umělecký experimentální proces. Jo? Tam opravdu se využívaly kostýmy, ale to byly, většina z toho byly vlastně neveřejný vyjednávání, jo? A vlastně utváření těch jednotlivých delegací. A potom to mělo v podstatě úplně stejný průběh jako v té druhé fázi, jako měl ten skutečný summit. To znamená, že se vlastně dospělo kolektivně s pomocí nějakých sdílených dokumentů a takový jasný daný metody vlastně k rezoluci, ještě před tou rezolucí. Ale ta rezoluce byla psaná už i z těchhletěch jakoby nevšedních perspektiv. Takže z tohohle hrozně jakoby složitýho experimentálního výstupu prostě vlastně zbylo několik stránek jako dokumentů. A ten šel, a taky se to stalo, jakoby byl vlastně předaný, v tomto případě to měla francouzská ta delegátka vlastně jako k dispozici. A protože politici rádi opisujou a snaží si jako ulehčit tu práci, tak se vlastně stalo, že některé části z tohohle jakoby dokumentu se vlastně octly i v té finální rezoluci, nebo jsou patrný ty vlivy tohohle. A tohle to je pro mě hrozně jako důležitý moment teď kontra v mém myšlení o politickém umění a o tom, jak bychom se k němu měli vstáhnout, jako využít metody, které máme v umění, ale přestat jako přemýšlet v těch modernistických rámcích o té jako novosti toho uměleckého díla. Že se snažit v podstatě taky jít k nějakým, jako směřovat k nějakým výstupům, který už jsou třeba právě za hranicí toho umění, to nějaký jakoby politický jakoby dokument, ale ty metody, ty skilly, které máme, v tomhle můžeme jakoby dát do jeho služeb. A co se týče toho, těch služeb, tak se vrátím k tomu konceptu toho postumění a uživatelského obratu. Jo. A tím se dostanu taky k té komercionalizaci umění. Jo. Pro řadu autorů je v podstatě nevyhnutelný nějaký, nebo se jim zdá nevyhnutelný, takový jako dilema, jestli teda právě být tím výtvarným umělcem, produkovat ty díla, které půjdou na ten trh a v podstatě, nebo třeba žít z nějakých jakoby grantů částečně, ale všechno vlastně v té symbolické ekonomii, nebo nejenom symbolické, v té faktické ekonomii toho uměleckého provozu. A to vytváří určitou jako úzkost a nemožnost vlastně z toho nějakým způsobem vystoupit a to umění to, a tu imaginaci politickou v umění to velkým způsobem jako svazuje. Ale v rámci toho uživatelského obratu a postumění tady začínáme mluvit o hlavně teda skupinách, protože to individuum už tam není jakoby tak důležitý, který stejně tak operují v tom rámci uměleckým, jako v tom rámci, ať už klidně jakoby vědeckým, nebo úplně nebo lidskoprávním, prostě řadou dalších jako oblastí lidské činnosti. A to je nějakým způsobem osvobozuje od i té závislosti na té umělecké infrastruktuře. Ale zároveň se jí nezříká. Jo. Bylo spoustu jako lidí, kteří vlastně se zhrzeli tím uměním a řekli, že je komercionalizovaný a že to nemůžou dělat a že teď prostě půjdou dělat sociální jakoby služby. Ale vlastně v těch sociálních službách se pak setkáváte s nějakýma dalšíma třeba problémama a vlastně ty lidi jako přeskakujou z toho pole do pole a myslí si, že si vlastně musí nějak jakoby vybrat, ale právě v tomto postumění říká, že to vůbec jako není nutný, že se, a tam se mluví o nějakém koeficientu umění, jo? Že ty projekty, ty aktivity prostě mají nějaký umělecký koeficient a můžou využívat tu uměleckou infrastrukturu, pokud se jim hodí. To znamená, když dostanete jako přístup a peníze od nějaké galerie na váš projekt, tak je můžete jako vzít, využijete je víceméně na to samé, co můžete ale udělat někde jinde vlastně pod jinou hlavičkou a je to nějaká jako hybridní jako identita, která ale opravdu jakoby se mi zdá, že dává jakoby velký teďkon jakoby potenciál projektům, který právě už se
jako nějak jakoby sebenenávistně jakoby nesnažej jakoby rozhodnout, kde stojí. A já dám ještě jako jeden pro mě hrozně důležitý jako příklad, a to je skupina, která funguje na londýnské škole Goldsmith, což je škola orientovaná na výtvarné umění, ale tahle ta skupina, která mimo jiný je teď nominovaná na Turner Prize, což je vlastně největší britská cena pro umělce, tak se jmenuje Forensic Architecture. A je to skupina, která se skutečně, jak i z toho názvu plyne, zabývá forenzní vědou. Jo? A oni se snaží prostě využít dovednosti těch umělců a architektů, kteří studují na té škole, aby řekněme, vedli nějakou kontraforenzi, to není jakoby investigativa, ale důkazní řízení proti v některých kauzách, které se jim zdají být, řekněme, jako tou mocí a vlastně i tím mocí jako i policejní a státní nějakým způsobem jakoby vedený problematickým směrem. A abych to jenom uvedl na nějakým konkrétním příkladu, byly takzvaný kebabový vraždy, který byl tuším, že 2012 v Německu, kdy ta NSU, prostě neonacistická skupina, zavraždila několik Němců z původu především z Blízkého východu. A ukázalo se, že blízko jedné té vraždy byl tajný agent policie, který tvrdil, že tu vraždu neviděl, neidentifikoval toho pachatele, takže a tím pádem v podstatě umožnil to, že se opakovaly nějaký další. A to, co uniklo, tak byl jeden záznam, kdy on pro ty policejní účely jde tou internetovou kavárnou, kde se to stalo, a ukazuje, že nemohl vidět toho zastřeleného člověka, že neviděl toho vraha a že protože byl někde za rohem, tak neslyšel ten výstřel. A to, co udělala ta forenzní architektura, je, že za peníze z galerie napřed teda udělala, nebo z uměleckého provozu, napřed udělala 3D simulace celé té internetové kavárny a v podstatě virtuálně umístili kameru do očí toho tajného agenta. A tím jako vyvrátili tuto jeho jakoby chabou verzi toho jeho příběhu. Ale to nebylo všechno. Tohle to byla teda jenom jako vizuální, řekněme, analýza s tím 3D modelem, ale potom v Haus der Kultur der Welt v Berlíně na výstavě udělali materiálově vlastně stejný odpovídající model té internetové kavárny a vlastně se simulovaným výstřelem dokázali akusticky, že ten výstřel musel jako slyšet, a ta kauza furt pokračuje, nebo to soudní řízení se na základě toho jako velmi proměnilo. A zároveň ještě pokračuje, a protože kulka byla z Čech, tak teď se snažíme zjistit, jestli to mohl i nějakým způsobem jakoby cítit ten výstřel, protože v té střele je prostě nějaká látka, která je cítit. Ale tím pádem jenom, abych se vrátil k tomu, pro lidi, který nejenom umění nezajímá, ale prostě jsou úplně mimo něj, tak oni stejně dobře vlastně odvádějí tu práci jako vlastně někdo, kdo vede tohleto lidskoprávní připomínkový řízení k tomu jako forenzní, ale zároveň úplně jakoby obratně a vlastně na špičkový úrovni jako fungují v tom prostoru současného výtvarného umění. Teď, když jsou nominovaní na Turner Prize, tak jsme se bavili, že dokonce jsou v takové paradoxní situaci, že mají pocit, že jim to může uškodit, protože to, co jim často u těch soudů říkají, to jsou jenom umělci, kteří vlastně snaží se ty jejich důkazy v podstatě jako schodit ze stolu jenom tímhletím jako tvrzením, ale ve výsledku jakoby jsou daleko důkladněji třeba dělaný než ty policejní, a oni se v podstatě jako bojí, že když vyhrají tu Turner Prize, tak se jakoby stanou víc umělcem a budou víc jakoby v jedný z těch kategorií a už ta jejich hybridní podstata nebude jakoby tak fluidní, řekněme.
A teď jenom, abych to, jakoby, já nechci o nich mluvit celou dobu, ale teď to samý dělají po takovém jakoby ještě menší skupinkou forenzní oceanografie, kde se věnují tomu, jako té situaci, která je teď na mořích, prostě která se týká uprchlíků, kdy v podstatě dokládají, jako že jsou důležitýma teď hráčima v té kauze o tom, aby jako dokázali, že ta loď Aquarius vlastně nevracela ty čluny do Líbě. A to je taky zase to dělají tím, že dělají jako počítačovou simulaci pohybu vodních proudů a dokazují, že média, takže záběry, které použila ta policie a pak média vlastně ukazují, že ty vlny toho moře vlastně šly úplně jiným směrem, než jako je mohly jít. Jo? Tak to je pro mě takový jako v současné době asi nejsilnější příklad těch typů praktik, který se nesnaží být proti umění, ale opravdu jako by spadají do té kategorie postumění, aniž by to slovo post bylo jenom nějaká jako prázdný jako přídavek. A řekněme, že pro mě jakoby zkušenosti ze spolupráce s těmahle skupinama a ta zkušenost s tím vlastně polským, s tou polskou otevřenou formou a že to jsou zdroje, díky nímž jako důvěřuju v umění nebo postumění jako něco, co může přinést nějakou emancipatorní politickou imaginaci a dává smysl. Jo, tak tím bych to asi ukončil. A možná můžeme mít nějakou krátkou ještě. Určitě já bych otevřel. Já nevím, jestli to mám vůbec říkat, protože je to trochu mimo. Ale je to zcela primitivní a zajímavý názor, ale jak tady bylo řečeno, že je 12 let, takže kdybychom to prodloužili třeba na 15, nebo 15, 20, v krajním případě, tak musíme začínat někde. A to někde je od těch nejmenších. Že ve školce se přes pohádky dá dojít jako umění a to všem dalším je jasný, ale je potřeba začít od první třídy. Já mám tam takový návrh, zase velký návrh, jo, jak by se mohlo s tím začít. A sice vychází z toho, že v Japonsku se začíná škola dvou, že například rozhořa Konosvětské, Uliky Svrtavy a tak dál. A bychom si z toho zpětně mohli říct příklad a začínat ve škole, někde se to trochu dělá, zvlášť Valdorfí, Montessori a tak dál, že by dělá na úvod dne do dvou minut jenom hudební ukázka z klasiky. Renesance, baroko, klasiky, další ty, že styly hudební, romantismu a dál. To by dělá číslo 1-2 minuty. Na to by následovalo ukázka nějakých obrazů výtvarného díla podle věku žáku. Ale bylo by to od začátku, čili první, druhá, třetí třída, kde jsou ty dětské jako vnímavé a ty se dají ovlivnit. Samozřejmě začít to pětce by asi se setkalo možná s prosto jiným odezvou než od těch maličkých. Ale ty maličky jsou vnímavé a nemuselo by to dělat žádné problémy. A tam by byla druhá ukázka toho nějakého světového díla, které se dá pochopitelně aplikovat na dnešní situaci. Což je X, protože většina vychází z Bible a různé biblické motivy se dají bez problémů aplikovat jejich nějakým změním na dnešek. Jo, by vybraně samozřejmě. Že? A třetí, to by bylo, jak to byla hudba, obraz, a třetí bylo slovo, a tam by byla krátká báseň, která je zapamatovatelná, zase do minuty, a nějaký citát v tom. Čili každý den by se začínal uměním, dá se říct, od těch nejmenších 1 až 3.
Za těch pár let, když jsme došli, že za těch 12 let a tak dále, by to mohlo být možná úplně jiný chápání těch dětí, nejenom, že toto by se to projevilo, ale pravděpodobně by se to mohlo projevit na rozpočtech ministerstva zdravotnictví, ministerstva vnitra, protože prevence kriminality, a ministerstva vzdělání. Já bych vám jenom chtěl... A jsou další body, které tam budete mít. Já už dávám do toho nebudu vstupovat, protože už to bylo akorát tak. Ale co byste na to, pak vám dám ještě jednu věc, jestli znáte projekt ministerského předsedu Kutánu v roce 10 na OSN, jestli vám to něco říká a co tam asi dává k dispozici. Ten se rád přečtu a zkusím vám odpovědět jako okliku. Prostě podle mě, tam jsem to taky v krátkosti jako zmiňoval, někdy už na to přeskakování z pole do pole není moc čas právě. Takže já už se asi nestanu základoškolským anebo pedagogem mateřské školky, i když tu důležitost toho nejenom nijak nezlehču, mám malý dítě taky a tak, ale myslím si, že není čas na to si říct, že to povedeme tu změnu odsud a počkáme si, je třeba to vlastně se o to snažit ze všech stran a ze všech pozic. A právě já když jsem se rozhodoval, že budu dělat umění prostě někdy v 16, 17, tak jsem měl o tom nějaký romantický představy, který se vůbec jakoby asi neshodují s tím, jak se na to dívám teď, ale rozhodl jsem se jít prostě na nějakou školu, pokračovat v tom a teď mám opravdu jako pocit, že stejně jako se může pekař rozhodnout, jestli peče housky v Penamu pro babiše, anebo jestli je peče v nějaký komunitním projektu pro někoho úplně jiného, tak já si prostě říkám, že svoje dovednosti můžu použít odtud, kde jsem a kde mám nějakou, mám pocit, jakoby sílu a působnost. Takže fakt to nezlehču a zajímá mě to, ale vlastně o tom nedokážu moc mluvit, ale jako ze svojí pozice. Já jenom jsem k tomu ještě chtěl říct, že teď byla příležitost století republiky jako nový začátek a 30 let příští rok. Takže je možnost tak si odpíchnout od toho, jenom tak. Ivane, chceš k tomu něco dodat? No já jako... To jsou pro mě docela zásadní otázky, protože já chápu třeba divadlo nejenom jako nějakou instituci, která produkuje jako umění, ale právě nějakou instituci, která má mít nějaký ještě širší rámec našich jako kdyby off programu, který ten balík spočívá v tom, že jedna pořádáme diskuze A2 a dva jsme doposud, ale už vlastně nám to náš pronajímatel definitivně zakázal pod pohrůžkou vypovězení nájmu, pořádali tam takový postklubový akce pod názvem SOP. A jsme právě teď měli takový intenzivní diskuze ohledně právě uvádění dopoledních představení pro školy, kdy jsme právě chtěli trošku simulovat z našeho pohledu nedostatečnou nějakou jako průpravu jako mladých lidí, divadlu a tak. Ale vlastně ten projekt běžel asi rok a já fakt jsem jako dospěl k takovému závěru, že, ale to fakt hodně dlouhý diskuzí, jo? Že fakt si myslím teda, že umění, pokud má zachovat nějakou svoji sílu, tak je hrozně vázáno na určitou nepravidelnost. A myslím si, že vlastně až určitý jako opozici vůči pedagogice. A myslím si, že jakákoliv jako představa umění jakožto séra, které má být jako pravidelně vpichováno, jako vlastně nakonec, že to je modernistická představa. No? A že i z mých zkušeností když jsme proti školy hráli prostě něco, co já jsem považoval za umělecky hodnotné, tak právě k
tím, že se to dělo 10 dopoledne, byli tam právě obklopení žáky, s kterými jsou normálně ve třídě, byli tam obklopení téma pedagožka má, který s těma komunikou úplně příšerně prostě, ale oni jim na to odpovídají příšerně prostě, jo. Že mnohem víc, než jako nějaká, ne, nějaký jako poznání umění, jako spíš si myslím, že ten provoz školství pohltil jakoukoliv možnost něčeho jiného nebo nepravidelného. Že zpravidelňování umění je hrozně nebezpečná věc, ale já zároveň si uvědomuji nějakou nutnost prostě jako komunikovat s veřejností, nejenom skrze jako z pozice nějakého jako arrogantního elitáře, že tady máte a štěte si to, ale myslím si, že ta vůle člověka jako vědět o umění víc musí být vždy svobodná a myslím, jako člověk má jako se dostat k umění, protože ho požaduje a ne protože ho má ve tři ve středu. Vidíš o ten úvod dne a o to, že ve spoustě zemí se začíná buď to národní jídlo a tak dál, tam je to zaměrný. Ten případ Japonska je takový došlý to. Takže já si myslím, že bylo účinnější spíš jako na školách zakazovat úvod a skrz to vytvářet takový jako cit pro subverzivní potenciál. No, tak samozřejmě byček toho měl hodně, já bych víc asi k tomu prvnímu referátu trošku míň, ale přece jenom něco k tomu druhému. Já jsem přemýšlel jako vlastně celé tohleto to mě u obou, teda mě trošku napadly ty problémy vlastně postmoderny a tedy je tam a konec velkých příběhů třeba. Jo, já si myslím, že samozřejmě to má hodně do sebe, ale že to přesto všechno pociťuji jako určitý reakční zvrat. A vzpomněl, jo, je tady, kdo to analyzoval, třeba ten Jameson, jako ta postmoderna, jako ta ideologie toho pozdního kapitalismu, což jsem strašně rád, že ta knížka je v češtině k dispozici. No, já jsem rád, že tady zazněly samozřejmě ty věci z toho Laclaua. Taky se u něho, ale myslím, že jste se taky k tomu, nebo, ne, no to je jedno, jo, ale my jsme o tom měli tady taky v Olomouci jako takovou nějakou diskusi, ale já bych přesto chtěl upozornit na jeden možná problém, který jako souvisí s tou otázkou toho Benjamína, jako, totiž myslím si, i z té diskuze tehdy v té Olomouci, že přece jenom tahle ta teorie má některé negativní, nebo tahle ta koncepce. No, ale to je možná už rovina příliš politologická, příliš vzdálená umění, ale přesto ji řeknu, že přes všechno jako to nové, ten Laclau je to koncepce v té reálné politické nebo vůbec společenské praxi, že se teda ta levice nebo opozice má věnovat různým skupinám, homosexuálům, ženám a tak dále. Ale chybí tam to spojení. Jo, tohle to trošku dělá a v souvislosti s tou feministkou Judith Butler Žižek, už strašně starý práci, nepolapitelný subjekt, jako jenom jedna část. A myslím si, že tam má trošku víc pravdu ten Žižek, ve srovnání s tím Laclauem. A na druhé straně, co se u Laclaua podle mě nemluví, jako, jo, a o čem by se zase mluvit mělo,
A to jeho pojetí populismu a někdy je to hrozně silný, kdy on dokonce, myslím si, možná, jo, už člověk tu diskusi má za nějakou dobu, kdy on říká, že je teda pro, a stahuje to myslím na tu svoji Argentinu, no, že je pro, možná, že je teda pro populismus, který je svým způsobem nedemokratický, než běžná klasická demokracie. Ale to bych musel najít, a tak, ale myslím si, že jsem si to nevymyslel teda. No a... Ten populismus, populismus vlastně navrhuje jako možnou budoucí levicovou strategii, no, ale to souvisí s tím právě chybením, s tím prázdným signifikantem. No, říká, že populismus používá takzvané vyprázdněné fráze, jo, a aby dosáhl svých cílů. Ale právě tohle říká, že i vlastně ten emancipační projekt by měl být schopen určitě prázdnoty, která právě má být jako průnikem mezi určitými jako partikulárními zájmy a mezi univerzalistickým projektem emancipace. Jo. A že právě ta prázdnota, jo, je tím místem, kde se to partikulární, jo, a univerzální setkává. Čili to je jako použití logiky populismu v emancipačním projektu, protože populismus používají zatím jenom fašistické konzervativní, no, síly. Ale já jsem se chtěl zeptat jenom už strašně krátce, už dám slovo jiným, jednak na nějaké věci z divadla a jednak z toho výtvarného umění, teďka už konkrétně. V Brně běželo jeden kamarád, měl to, už je to snad 5 let, nějaká ta německá a možná i v Praze dramatizace jakoby toho Marxova Kapitálu. Já nevím, jo, on říkal, že to, jo, já se chci zeptat, jo, on zahroubal, jako mě o tom něco vykládal, že to bylo poměrně silné, že to bylo trošku skandál. A druhá věc, která mě teda strašně jako vzrušuje, a to je ten Frč. Jo, a jako přímo že to, jako protože to je skandál, jak se teda, co proběhlo teda v toho Česku, a jak teda z toho Frliče tady podle mě dostávat, no a s tím výtvarným uměním, jako, já bych se vlastně, no, ono by bylo jako to pozumění, nakolik angažované, ale mě by jako docela zajímalo, jaké jsou možnosti, jako ty věci, jo, strašně by mě zajímaly ti situacionisti, protože to v té Francii, v tom 18. to bylo strašně důležité, i se zřetelem na umění, jo, byste to, jo, vzhledem k té polské škole, jo, v pořádku, ale já mám jenom pocit, že se o ty situacionisty, stický cestě v té Francii a o tom Debordovi jako v té souvislosti jako málo ví, ale chci se prostě zeptat, jako to vlastně i ta polská škola, potom teda ta skupina z té Británie, co zasáhla, jak říkat, jo, jak to vlastně nějak, aby to tady bylo, aby se s tím všem mohl seznámit. Jo, tady běžní Češi, přijeme, kteří o to umění mají zájem. Tak, to je vše. A já se omlouvám, že jsem mluvil dlouho. Tak se čím, jo, tak já myslím, že se netřeba teď právě vymezovat na ty úplně jako národní celky, takže z práce na té forenzní architektury se dá seznámit odkudkoliv na internetu, proč je všechny ty svoje projekty mají online a potom vystavujou často ve Vídni. Nedávno měli v Praze taky jeden z těch svých projektů, takže nevím, kdy musíte pozvat do Olomouce, ale myslím si, že nebude jako s tímhletím problém. Nebo z jejich prací se dá seznámit dost jako odkudkoliv. A k tomu situacionismu? Jo, a k tomu situacionismu já si myslím, že je jako inspirace hrozně důležitý, akorát, že byl v nějakém prostředí který je hodně odlišný od toho našeho a nemohl se, řekněme, takovým způsobem rozvíjet v nějaký instituci, jako je škola. To znamená, že ten Oskar Hansen prostě měl nějakou možnost, kterou oni neměli, vlastně se pokusit proměnit nějakou vlastně tradiční instituci, kam oni neměli v té době u sebe jako přístup. To znamená, že přišel s nějakýma pedagogickýma metodama, které pro mě jsou tím pádem daleko, řekněme, snáž
aplikovatelný než jako divoký akce situacionistů, který procházejí předměstí Pařížem, což můžu se svýma studentama dělat taky, ale jako nic moc dalšího už tam potom od nich takhle aplikovaně nejde převzít. Takže to rozhodně jako je nemarginalizuju, jenom prostě fungovali v jiných podmínkách. Já prostě úplně strašně teď přemýšlím, že co to mohlo být za kapitál. Já vím, že Novo Arena v Bratislavě dělalo ho Marxův kapitál v režii Martina Čičváka, který tak před... Nebo to byla ta Bratislava, já neručím, já to zjistím. Třeba rokama od manželky Honzerouba, já to nějak zjistím. V světě Brno, jako, ale právě možu, že ten německý kapitál byl pro mě na festivale německý divadlo, tak ale už třeba před 8 lety. No je to, ano, to je tak to. Tak to mi unikl, jako to je většinou. Takže měl rád estetismus. Ale ten Friedrich je zajímavější téma, nebo pro mě, že, nebo ne, že jako kapitál je extrémně zajímavý téma, ale jenom se to jistě asi neviděl, tak nemůžu úplně se k ním vyjádřit, ale ten Friedrich, já prostě bych ho klidně ty kompozici, ty disertace zaměnil s tou Husou na provázku a uvažuji, že ještě aj jemu bych se rád věnoval, když už takový pozvěžený vyvolal, protože to je pro mě přesně ta jako ta strategie, která jako působí jako politické umění, ale je to spíš jako estetizace politiky, jak tady používá ten zvrat Pavel, než cokoliv jiného. A pro mě to je ještě dokonce kapitalizace, estetizace politiky, jo. Protože ten Friedrich prostě je, vlastně už některý těch inscenací si nepokrytě stěžuje na to, že by chtěl být ještě líp zaplacen, než je prostě. A ano, on to možná používá jako nějakou provokaci, ale ty peníze reálně bere prostě, jo. A nepoužívá je na nic z toho, co by, takhle, kdyby je bral a používal by je třeba na nějaký jako, já nevím, projekty Ende Gelände, tak super, ale on je fakt používá jako prostě na svůj osobní prospěch a je to prostě přijde být strašně nebezpečná umělecká strategie z toho důvodu, že vlastně jeho projekt je hrozně jednoduchoučký a spočívá v tom, že vždy si prostě uvědomí, do jaký krajiny mi přijel, veme si ty nejvíc kontroverzní témata z hlediska jako konzervativní pozice, nacionalistické pozice, veme ty prostě nejprofláklejší symboly, když režiruje v Polsku Jana Pavla II., prostě, když režiruje, nevím, jo, ale v Polsku Jana Pavla II., a teď prostě tu ikonu, co nejvíc jako kdyby zneuctí a ví, že následně bude probíhat medializace, na základě který to divadlo vydělá hodně peněz, ale myslím, že ten problém je ten, že pak se strašně moc třeba nějakých obhájců levicových pozic dostává do pasti vlastně identitářství, protože musí obhajovat tuhle Friedrichovu bulvární skandálnost, na který on fakt jako dělá velký money. Ale problém je ten, že vlastně ta strategie vede jenom posilování jako partikularity a identitarismu. A myslím si, že je přesným opakem toho, co by mělo jako levicový jako myšlení a vůbec jakákoliv aktivita usilovat. A to je právě pokus o nějaké jako univerzalistické projekty a o právě komunikaci s tou druhou částí společnosti. A tohle tu druhou část společnosti jenom nasadí. A co je ještě zvláštní, že on ještě přes tu svoji provokaci nabije obě ty identity, jak tu levicovou, která si za tím Friedrichem stojí, jo, ale vlastně padá do pasti identitarismu, tak tu konzervativní, která prostě se na tom ještě víc definuje a ještě jako víc má o čem v hospodě náckovský mluvit prostě. Jo, že pro mě to úplně jako to uvedení Friedrichovy jako inscenace, když díky bohu to neměl až takový dopad, ale bylo obrovskou kampaní pro slušné lidi a věřím, že nějak nabilo ještě i Tomi Okamuru, jo. Jakože to nemá vůbec kromě jako, to je velmi nebezpečné pohrávání si jako s levicovým identitarismem, no. Díky. Ahoj, co se hlásí? Tak já jsem si chtěl říct, jestli
to je možnost jako vnímat třeba DEI kulturu, jako výběr sášku, jako jakýsi pokus o hybridizaci mezi měním a technologií, řekněme, a zároveň na vás, jako jestli je to možné vnímat jako nějaký jako emancipační snahu a vlastně toho určitého člověka, a nebo jestli vy to vnímáte pořád tak jako prostý invariant, krátný invariant, to je stále úplnější pomyslení. Tak no. Já nevím, jakože já až tak jako, já upřímně řečeno, prostě si myslím, že spíš tou strategií pro mě osobně, ale tím vůbec nechci jako to říkat nějak normativně, nebo že já si to myslím, jako, že to má platit i pro všechny ostatní. Jo. Je spíš jako důležitá tato jako parazitická strategie, jako vstupovat spíš do něčeho, do nějakých struktur, které jsou už předpřipraveny a v rámci nich prostě vlastně nakazit jako něco vymýšlení, než prostě začínat úplně, jo, že to bylo úplně teď zajímavé, byl ten večer na počest Josefa Kovalčuka, tak tam právě strašně zdůrazňovali, že vlastně to hajdová bylo fakt vzniklo jako taková vlastně ze spoda vytvořená se pomocná iniciativa prostě jako, ale hrozně tam zdůrazňovali to jako obrovskou část té energie, jako pro ně polklo to vytvoření vůbec, jo, to uvedení do chodu prostě, jo. A jak říkal Pavel, myslím, že nemáme už moc času prostě. A pro mě osobně je teď jako důležitější prostě pronikat do už existujících prostě nástrojů a institucí. Pronikl jsem nejdřív do divadla a příští se mnou budu dělat Národním divadle. Ale úplně cíleně, jakože se snažím jako pronikat do co nej víc exponovaných institucí a nakazovat. Jo, a k tý do it yourself kultuře, ono není lehký si přesně jako teda říct, odkud kam sahá, ale mám pocit, že se k ní teda vztahuji jakoby dvěma směrama. Jednak ať už jako sám za sebe nebo třeba s ateliérem se podílíme na nějakých aktivitách různých hnutí, které jdou ze spoda, ať už to jsou Limity jsme my, nebo třeba klinika a tak dále, a tam s nějakýma dovednostma, které máme, se pokoušíme jako své pomocně pracovat na nějakých, řekněme, Ať už proměňovat nebo budovat ty místa, jako je třeba ta klinika nebo nějaký jakoby autonomní prostory, tak třeba se spolu podílet na nějakých protestech, a což je ale určitě takový velmi jakoby specifický pojetí do it yourself kultury, a potom se na to, nebo tímhle tím tématem věnuju jako součást právě týmu, nebo jako někdo, kdo byl přizvaný sociologickým ústavem Akademie věd k projektu a k výstavě, která bude nějak jakoby vznikat, která se má právě věnovat té kultuře do it yourself, a co je pro, a já bych měl řešit vlastně tu výstavní část. A co je pro tenhle ten projekt zajímavý, je to, že srovnává tu do it yourself kulturu v tom ekonomicky nejsilnějším regionu, a to je Praha, a potom v tom vlastně nejchudším, což je, myslím, Ústí, nejsem si teď nejistý, nebo prostě sever Čech a severozápad někde teda spíš. A vlastně bychom měli přijít na to, jak teda jakoby udělat výstavu, která bude ukazovat v rámci toho výzkumu, jaký jsou jiný módy právě jakoby ty do it yourself kultury v těchto těch dvou regionech, a třeba nějaký právě socioekonomický vlivy na to, co si své pomocně vytváříme, ať už z nějakého důvodu jako zájmu a hobby a trávení volného času, anebo nějaký nutnosti a nutnosti improvizovat. No. Takže mě to téma vlastně jakoby nějakým způsobem zajímá. Jo. Že existuje jako zajímavé počíny, jako třeba skupina Fortive Spinnakers, se to bylo tuším,
Tak ještě jednou se nevěděl skupina. Four Thieves Vinegar. Four Thieves Vinegar. A kteří by jsou moci 3D diska, nějaké elektroniky, nějaký zavařovače, takové hromady, prototyp. A nějaké chemického reaktoru a vyrábí chemické léky, které jsou přepáleny drahé. Z nějakých důvodů a disku. Takže, myslím si, že tohle pořád patří do té kultury, ale zároveň je to zcela jako v rámci performance. Zároveň prostě postojí do novou typologii, zcela jasné chemii prostě. Já bych to právě nemusel dát jméno tím do it yourself, ale tohle to je vlastně úplně exemplární příklad právě, řekněme, toho uživatelského obratu a těch postuměleckých skupin. Docela dobrá je na to stránka, která byla vytvořena teda separátně k výstavě Life in Post-Artistic Times, a to se jmenuje Making Use, se jmenovala ta výstava, a tam je dlouhý seznam spousty skupin, který přesně dělají takovýhle aktivity na hranici, který vykazují právě v těch dvou a více jakoby světech, nebo že mají tenhle ten hybridní potenciál. Na tuto skupinu se podívám, ale to si spíš pro sebe nebo takhle pojmenovávám jinak, ale ano, jo, tak tohle to mě zajímá úplně, nebo to je myslím, součást toho, co se snažím dělat. Díky, já položím poslední otázku, pokud tady ještě není předposlední stručná. Pokud ne, tak vy už jste to naznačili oba, ale jestli můžete říct, co právě děláte, co chystáte, ať už na domovské scéně na divadla, případně Pavle Vinčetí staž nějakou výstavu, kde bude mít vernisáž. Jo, tak já možná začnu. Rád bych vás pozval na výstavu, kterou spolukurátoru s Lukášem Likavčanem, která bude mít vernisáž 4. prosince v galerii Display a zároveň ve Futuře v Praze. A tato výstava se věnuje vlastně vědecko-technické revoluci, speciálně teda těm interdisciplinárním týmům, který v 60. letech měli přijít s nějakou, řekněme, vědeckou verzí socialismu, a jedním z nich byl teda ten tým Radovana Richty, který byl zaměřen na vědeckou technickou revoluci, a vlastně ten Richta publikoval takovou knihu Civilizace na rozcestí, která byla jakoby důležitá a byla i citovaná na západě. V 70. letech nicméně jako se stal takovým normalizátorem filozofického ústavu a byla to jako velmi kontroverzní osoba, a i ta kniha je prostě vlastně dost jako technooptimistická, takže rozhodně to nemá být výstava, která by byla oslavná. Nicméně to, co nás tam zajímá, je vůbec ten moment, že může vzniknout nějaký široký interdisciplinární tým, který se snaží prostě uvažovat o nějaký vlastně velký politické změně a v podstatě jakoby od z čistého stolu vlastně budovat nějaký vědecký socialismus. A tak tam bude kombinace teda nějakých jako historických materiálů, ale hlavně tam půjde vlastně o reakce na ty materiály historický od současných umělců, protože to, co mě na tom zajímá, je přesně to, jak něco takového může mít potenciál v současnosti. Jo, tak to je asi jedna věc. A potom ještě pořád pár dnů v Bratislavě máme s takovým kolektivem, který se jmenuje Kolektiv pro ukončování úzký specializace, tak jsme tam galerii transformovali v takový flotační studio, který právě má výst, že se snažíme, řekněme, politizovat wellness,
a vlastně není tam výstava, ale je tam jako deprivační komora, kde se lidi můžou jakoby nahlásit a strávit nějaký čas v úplný jakoby zvukový a vizuální izolaci, s tím, že se vnáší v takovém slavném roztoku, který vám umožní zažít bez nějakých psychedelických drog, nějaký vlastně psychedelický stavy, ale důležitý na tom je, že to snažíme s těmi lidmi ještě nějakým způsobem potom integrovat do jejich běžného života, takže s nimi nahráváme takové rozhovory a s, protože v našem kolektivu, který teda by měl být antidisci, jako ne, by měl jít proti těm disciplinám, tak ale máme tam přece jenom psychologa, s kterým se snažíme nějakým způsobem ty jejich jakoby výpovědi z tohohle stavu analyzovat a řekněme, nevyužít je jenom jako terapeuticky k tomu, aby ty lidi jakoby se promazali k lepším výkonům v zaměstnání, ale chceme jako naopak třeba tuhletu jejich úzkost spojenou s tou specializací a zaměstnáním nějakým způsobem nabourat, aby mohli udělat, vykročit nějakým jiným směrem. Takže to jsou dvě věci, které teď brzo jedna přijde a jedna končí. A jestli můžu ještě s touhle hlavnou stiskou, to je... Jo, to teď, ale pracuji už vlastně druhým rokem na tom a doufám, že to brzo dokončím, ale to jsem ještě neohlašoval, jako, že to bude zítra nebo za měsíc, tak teď dlouhodobě se zabývám nebo snažím se natáčet takovou video osej, která je o tom obrovském infrastrukturním projektu, vlastně největším infrastrukturním projektu všech dob čínským, té nové hedvábné stezce, nové hedvábné stezce. Je to mimo jiný důležitý, nebo aktuální i tady, protože ty české vztahy s Čínou jsou jako nadstandardní a vlastně ta spolupráce na tomto projektu byla podepsaná i Českou republikou a v podstatě je to projekt, který urychlí výrazně jako vlastně import nebo tu možnosti importovat zboží z Číny, takže vlastně to jako obrovským způsobem jakoby promění, nebo bude tak jako turbokapitalistický, je to takový turbokapitalistický projekt, jako ten pohyb prostě zboží. Jako, nejenom v Evropě, to je prostě globální projekt, o kterém se hrozně málo jako ví v podstatě a já jsem dokumentoval jeho část v Hongkongu a potom v Kazachstánu částečně a v Evropě potom speciálně v Černý hoře, kde budují takovou obrovskou jako dálnici a doufám, že brzy to dokončím do formy nějaký video ese a snad na příští hlavě by to mělo být hotový. No. Já jsem si jenom na technický detail, protože mám velmi, nebo jsem to nezaregistroval, kde to v té Bratislavě je jako místo? Jo, to je Beskydská ulice a je to galerie Transit. Jo. Ale končí to 17. večer, takže zítra můžete vyjet. Ale potom to budu přesilovat ten flotační tank do Brna. A ještě jsem asi bude na FAVu, ale můžeme něco vymyslet jako společně. A ještě vlastně může, teď jsem se dozvěděl po telefonu, že možná budeme spolupracovat na té audio uličce k Dní romské hrdosti. Takže můžeme pozvat i společně, teď předám, že z nám můžeš pozvat na své. Jo, tak tím možná začne, že vlastně Vanda Klestilová, to já jsem měl pod svým patronátem, tak bude dělat ke dům romské kultury, které proběhnou 8. dubna to začne, ale myslím, že tenhle by si měl udělat 9. dubna, zřejmě, když se projedete 9. dubna po náměstí Svobody, tak budete mít možnost si zažít takový jako simulovaný, a teď ještě nevíme, nakolik jako, nebo z jakých všech, jako, jestli jenom auditivní nebo vizuální dvěmu, prostě jako simulovaný nějaký fragmenty životních situací našich romských spoluobčanů prostě a vlastně ten scénář těch simulací vzniká na základě rozhovorů s těmi
dotázat nimi doby, kteří byli ochotní na tom spolupracovat, takže to bude nějakou dokumentární hodnotu, to ale zároveň to bude jako aparat divadelní akce, ale já teď momentálně zkouším hadivadle Maxima Gorkého, jeho hru Malovništáci, která bude mít premiéru 13. prosince a repríze budou 15. a 18. prosince na, v Brně a divadle, což vás velmi zvu. A vlastně jde jenom o to, že já vlastně tyhle realistický dramata si vybírám hodně z toho důvodu, že si uvědomuji, že divadlo na rozdíl od filmu jako médium je velmi fixováno na interiéry a na svět lidí a na výrku jakoby člověka, že vlastně divadle moc nelze předvádět přírodu nebo krajinu, ale vlastně to je to nejzajímavější chybění, že to je vlastně médium, který vlastně něčem vylučuje přírodu nebo mimolidské aktéry a vlastně záměrně volím těchto jako hyperprivátní dramata z toho důvodu, že mě zajímá pohled na story lidí, který se před náma vlastně vzdalují a stávají se čím dál nejasnější a zbytečnější a vlastně bych chtěl vyblednout člověka na scéně, ještě nechat vyblednout, abyste už nechtěli slyšet lidi, jak si povídají a řeší své sračky prostě. A abychom se podívali, jak se na tomhle pozadí, protože na tomhle pozadí je mnohem závažnější problém, než jsou naše privátní problémy. Tak asi nějak takhle bych chtěl vyobrazit další z realistických textů Maxima Gorkého. Bude to místnost, která by se jako ne fyzicky, ale jak mentálně a osudy lidí by se bylo mentálně činná tím, protože realismus je, že pronikáme do lidí, jo? A já bych chtěl, aby jsme jich konečně už vyšší. No, ale přece jenom si ještě dovolím vidět nějak tematický, nazvaný etnický motivé sezóny. Ano, ale to ještě sezóna se jmenuje práce. Takže práce to s tím úplně nekoinciduje. No, protože já si myslím, že tohle je naše absolutně jako nejdůležitější jako práce na dějinách a na sobě samých právě jako zbavit se tohle těžiště jako, no právě, že to s tím pojmem práce právě zacházíme, protože ty sezóny jsou nějakým jakože rámcem a snažíme se interpretovat nějak jako ne prvoplánově a právě já to vnímám jako i sám ve svým osobním životě jako svůj nejdůležitější teď práci jako jako najít sobě si jako hledit na ten antropomorfní svět, když jste jen ke světu přírodních nebo tohle planety nebo tohle vesmíru. A je to prostě perspektiva, kterou vlastně lidstvo nevím, jestli ještě takhle muselo povinně absolvovat v takhle široké míře a myslím, že to je práce, která je teď naším jobem pro nás všech a dokonce jsme zjistili i kolik bude trvat, jak je deadline. Ale zároveň v rámci té sezóny bych vás ještě chtěl pozvat, že v březnu bude mít u nás premiéru Miroslav Bambušek, kde jsou adaptací Richterova textu Vojcek, což bude pro ně velmi zajímavý, protože Miroslav Bambušek je víceméně režisér, který velmi málo kdy si bere text cizího člověka, většinou si dělá vlastní, píše vlastní texty, ale teď nějak měl strašně intenzivní jako nutkání říct tenhle text a tam to právě bude spíš pojednávat o tom jako dehumanizovaném člověku, což to je vlastně takový zrcadlový obraz toho mýho pohledu. No. Takže zpětný komentář té mé dehumanizace, protože ono je důležité jako zasmorkovat, aby nebyla vlastně legitimizací budoucích gulagů, takže antiantropomorfní pohled. A pak jako třetí instanci bude instance Kamily Polívkové textu Wernera Schwaba Prezidentky, který se vlastně zaobírá lidma, kteří už vlastně jsou na důchodě a kterým nezbývá už nic jiného, jenom můžou mluvit a nakolik prostě je zdravé nebo nezdravé naší společnosti být mimo tyhle narrativy pracovní
pracovně, jako jako člověk, že v tom světě těch druhých nacházet vůbec něco hezkého nebo vůbec ne. A pak ještě jako poslední dovědky, ty se zabývají inscenace Honzy Lepšíka, který pro mě píše strašně zajímavou adaptaci Fausta, kdy právě Faust bude doktorant a Mephistopheles bude jeho školitel a vlastně to cestování Fausta po světě je cestování po konferencích jednotlivých a to je to loutkové divadlo, takže se na to slyším, doktorant jako louty. A tohle je naše sezona. No, já se taky těším, přidám svoji trošku a pozvu vás 12. prosince, kdy se tu sejdeme k diskuzi o událostech 60. let nebo roku 1967 na rozdíl od minula, kdy jsme se věnovali Československu, tak z nějakého globálnějšího pohledu, včetně toho aspektu výuky dějin na školách, protože kromě Petra Rohela, který tu sedí, vystoupí Jiří Karen. A to je všechno, děkuji vám a zvlášť děkuji vám. A kdybyste byli náhodou zítra v Brně, tak hrajeme Červený Borod, Andrej.